Ahoj, já jsem Hatris, vítejte u dnešního Tipsport versus Battle a mým dnešním soupeřem bude Blade. Dobrý den. Hrajeme BO3, každý si budeme s Bladem vybírat jednu svoji silnější hru. No, já jsem si samozřejmě logicky vybral FIFU. A já jsem si vybral NHL, protože si myslím, že bych měl vyhrát. Tak, co si vezmeš za tým, Romiku? Já bych to jako navrhl, že by si vzal nějaký jako špatný tým, takže třeba Spartu, teda... Chápeš, dobře, jako Sparta je jako ve FIFA špatná, no. Tak si mám Spartu a já si vezmu jako silnýho, ať mám šanci. Jdeme na to. Zápas to letí. Jde tady o všechno. GL, kamaráde. GL, budu potřebovat teďkon hlavně já samozřejmě, ale i tobě. Děkuji ti. No, Pešek, no jo, tak to cítím, že ta Spartička tady pojede velký bomby. Tyvo. Ne. Bomby, no, co tady odkopnu jak Pepek. Tohle je Pešek. Kuchta. Pojď, Kuchtič! A... Po, už jsem říkal, že to je první gól, kámo, ty to... Vedle. Ty vole, jak tohle mohl minout. Mbappé. Vole, už jsem myslel, že to je 1-0. No, tohle nevypadá vůbec dobře. Vamos! Já tam mám dva obránce, ty vole, kde offside? Byli všichni? Není offside. Kamaráde, to byla nádherná akce. A tohle měl vyhrát ten můj, no a kde... No, jsem to chtěl střelit doleva k tyčům. No, tak tohle je super, kámo, no. Tak tohle ani není možný, takovouhle smůlu. Kámo, mám dvě tutovky a dostanu takovouhle sračku. Jaká sračka? No to byl odraz jak prase, to měl chytit. Jak v NHLku, ne, nastřelení prostě puku. Tohle je fotbal. Nátlaková hra. Kaž mi to, ty vole. Ťukneš si to o golmana, víš co, ťuk, no a dorážka. Jank to, pojď Kubo. Kuchtič. Pojď už, prosím, kámo, třetí šance, nic. To jsou dřeva. A to jsou fakt tři tutovky, kdybych tam měl tři Neymary, vole, tak je to 3-0. No. Pojď. Pojď, Kuchta, je to snížení, 2-1. Jak se tohle může stát zase? Ne. A tohle je nádhera, vážení přátelé, je vyrovnáno, to byl obíček. Nevadí, já si věřím, no, gól do šatny. Dva góly do šatny, tak teďkon tohle s psychikou PSG rozhodně zatočí. Teď si myslím, že na typ sportu by byl na mě kurz taky 1-2, že vyhraju. Už malej, protože jsem teďko na koni. Na Spartu jo, proti PSG 1-2, jo. No, protože teď vyrovnali, prostě jsou na koni jak blázen a... Jo, ale z tebe by, jako nevím, jestli bookmaker byl nadšený. Ne! Gól! Odraz jeden za druhým! A jaký odraz? Ty vole, kámo, dvakrát to tam ten můj kreten ztratil! Pojď, máme, dobře. Zapasy. Vítěz, nahrávej. No! Pojď! Tak ten Kuba jen to mě teď totálně naštval. Můžeš mu to říct? Taky, že mu to řeknu, až ho potkám. Kam to nahráváš? Tak to je kravina, tak to je taková kravina, to se... Já měl, kámo, 4 tutovky, 4x sám před bránou! Vítězství. 7-8 na střely vyrovnaný, no, ty vado. Držení míče. Úplně všechno, držení míče vyrovnaný, očekávaný gól vyrovnaný, všechno, no. Rozhod jeden gól. Jdeme do NHLka. No. Já si tedy beru, co, Kometu? Vem si Kometu. Já budu muset, ať je to spravedlivé. No jasně. Já si vezmu Kometu a ty si tady bereš... Já si beru legendy Detroitu. 99. Všechno. Takže přátelé, jestli si někdo ptáte, o co si tady vůbec celkově hraje, tak jsme se tady s Hatersem domluvili, že ten, kdo prohraje, si bude muset nasprejovat hlavu. Haters, myslím, že to je jako dost jako velká potupa jako pro toho, kdo prohraje, takže myslím si, že je o co hrát. Ty vole.
Pryč. Koblížek, nebo co tam je? No. Ty vole. Tam je Koblížek, jo? Jo. To je hezký jméno. Celarion, ooo, Fonto! Ne. Dorážej! Dorážej! Přes silovou hru, víš. Už se nehrálo, bo. Paní rozhodčí tě teda. Počkej, ty máš! Jo, jsem ale nefauloval. Pojď. Chelios. Chris Chelios. Iceman! Kamu, jak to, že to nedal? 0,7 vteřin, to by byl krásný gol do šatny v oslabení. Peťa Holík. Vamos. Dívej, to bylo krásně, jenom takový tuk do puku. Musí. Radek Koblížek. To si děláš srandu, Koblih mi dal gola, jo. Edo, pojď. Co je? Offside, jo. What? Seká. What? Sekání. Ano, přesně. Přesně, vidíte ven, vidíte tak ty vole, ven. Tak. Jo, hele, Delvecchio má na to stejný názor jako já. Nejde mi výborně, to. Výborně, Nick. Kamu, tak zase, kam to nahrává? Já jsem to nahrával na druhou stranu. Iserman. Naše nehena. Iserman, tohle musíš ale dávat! Kámo, ale vidíš to? Dobrý. Pojď, trojuhelník, pojď. A jdeš, ochu. Tak, pojď. A pojď, Kučeřík versus Chelios, no tak to se no tak to mrzí, máš, no, jasně, tak, to je hotovo, kamaráde. Chris Chelios, to je bitka, pojď, jako... Pojď, ne, tohle musí být pro Cheliose. Vždyť on má 80 kg proti Cheliosovice 120. No, to je škoda tohle. Hej, Iserman vybojoval, faul, ale opět... Ano, přesně, faul. Ne, tak jako kámo, já nemůžu nic udělat. Jenom protože ty moji hráči jsou silnější, tak je to všechno, kámo. No. Nedovolený bránění, crosschecky, já nevím, co tam všechno píská. No, trsnou lavici. Kusí, jo, Normum, ale ještě snižuje! Vymetl šibenici! Ta. Pojď. Ne. Ne! Tak jde to jenomhle zatáhl kaďák. Jsem neměl čas. To je naprosto nejhorší věc, tady kvíli střelíš. Takže přátelé, dnešní Tip Sport versus Battle jsem tady ovládl já. Bylo to velice těžké, ač teda samozřejmě výsledek 2-0 hovoří jasně pro mě. Tak jak FIFA, tak NHL bylo těžký a vyhrát mohl kdokoliv. Ale na to se historie neptá. Já jsem vítěz a půjdeme se barvit. Tak jo, děkuju za novej účast, je to fakt super. Klobouček a příště už vyhraju já a bude se barvit Romík.